jsme teď dorazili. Jsme úplně spocený a unavený a úplně KO, takže vám jenom rychle ukážu zatím takhle naše bydlení. Tady máme teda koupelnu, tady máme chodbičku, tady máme nahatého pána, krásnou velkou postel, což je super krásný. Tady máme výhled a tamhle jde zrovna jeden páv. Jo, ale tamhle je, vidíš, no tady máme takhle terasu po sezení venku. Krásný výhled do lesa, tam vzadu je i mořičko. A máme tu skříně, konečně to vypadá, že máme i skříně, kam se nám bude vejít obou oblečení a málo ramínek. Klasika. Vadí. Zatím to vypadá super. My jsme teda úplně mrtví, takže my čekáme teď na kufry. Tady před chvilkou jsme se ubytovali. Půjdem si jenom dát sprchu, převlíknem se do plavek a asi se půjdem podívat na pláž. A pak vám o tom řeknu něco víc, až se trošku dáme dokupy. Martin právě zahlásil, takže tam budeš mít v telefonu samý ptáky, tak to už mám teď. Nemůžu tě točit nahatýho, jo? Ne, pak by tě akorát zbytečně všichni psali. Kdo je ten kapitán Amerika, se kterým chodíš? A je křížený s Henrym. Já jsem si ale uměla vybrat. Tak krásný den, vítejte u nového vlogu. Já vás zdravím až dneska. Dneska máme pondělí 18. září, protože včera byl extrémně náročný den a přijeli jsme úplně totálně KO. I když jsme neměli žádný zpoždění a tak, tak jsme vlastně celou noc nespali včera, protože jsme odjížděli asi ve 2:45 ráno na letiště. Odlítali jsme z Gatwicku a let trval asi necelý 3 hodiny. No a přiletěli jsme teda na řecký ostrov Tasos. Sam jsme vlastně chtěli už loni, než jsme letěli do toho Egypta. Akorát v září nám z prací nevycházely prostě data, takže jsme v září nemohli odletět. My bychom odletět až v říjnu a v říjnu jsem si říká, že už je pak brzo tma a že bude jakoby chladno. Každopádně jsem hrozně ráda, že jsme tady. Je to malej ostrůvek, který je úplně krásný. Měl by být nedotčený klasickým turismem. Takže jsme sem přiletěli někdy asi, nevím, ve 12. Jsme vlastně na letišti si vzali kufry, tam to bylo docela brutální. Vlastně jsme přiletěli a čekali jsme asi hodinu, aby nám zkontrolovali pasti a pustili. Aby nám zkontrolovali pasy a pustili nás sem do země. A pak jsme si vzali kufry, nasedli jsme do autobusu a jeli jsme asi 15 minut do přístavu, kde jsme nastoupili právě na loď. Ta byla krásná, protože jsme měli krásné výhledy na moře. Hele, koho to tu zrovna máme? Jo. Hele, asi půjde k nám na návštěvu. A už je u nás na terase. Teď. Myslím, že půjde asi k nám na návštěvu. Počkej, ještě zjistí ostatní. Komerční přestávka na krmení pávu. A uteklo to rychle a vlastně trvalo asi 45 minut, bych řekla, než jsme se dostali trajektem sem, pak jsme zase nastoupili na ten autobus. Ten autobus nás dovezl sem do hotelu, jsme teda v hotelu Makriamos. To je první hotel, který byl tady na ostrově vůbec kdy postavený, asi v 50. letech. A samozřejmě za tu dobu to bylo několikrát renovovaný. Oni jsou to takový bungalovy a je to schovaný jakoby v lesích a cesta je takhle jakoby dolů. A ta vede na úplně nádhernou pláž. Je jedna z nejkrásnějších na celém ostrově a je soukromá jenom pro nás nebo pro ty lidi, kteří jsou tady ubytovaní. Když chce na tu pláž někdo jiný, tak se platí 15 euro na osobu na den. Takže my jsme si to tady primárně vybrali, protože my si vždycky vybíráme hotel, který je na pláži. A šli jsme se včera právě poprvé podívat na pláž, která je teda naprosto úžasná, nádherná. Byli jsme úplně jakože wow. Skvělá věc je, že tady k tomu hotelu dostanete i klíček a máte svoje vlastní lehátka na pláži. Prostě ty vám patří a nikdo vám je nemůže zabrat. Moře je teda krásný, čistý, úplně průzračný. Je to písečná pláž, takže je tam úplně nádherný písek, který
úplně jemňoučké, trošičku kamínky, jakoby těsně po tom vstupu do vody, ale nic hroznýho. Tady všude borovice a keříky, je to úplně nádherný, krásně to tu voní těma borovicema, já úplně miluju tady ten vzduch, jak prostě voní, když takhle v Řecku nebo v Chorvatsku to taky hodně bývá. Jsou tady granátový jabka, všude tady prostě na stromech rostou hromady granátových jablek. Musím říct, že ten resort je opravdu krásný a jestli sem budete chtít jet, tak vůbec neváhejte. Včera jsme už byli na první večeři, která byla super. Řekla bych, že je tady třeba menší výběr než v takových těch all inclusive hotelích, nicméně všechno vypadalo čerství a všechno, co jsme si dali, nám fakt chutnalo, dokonce tam i grilovali úplně čerstvý ryby. To jsem nezažila takhle prostě klidnej, tichej, hezký resort a jak to je ještě v těch lesích, tak je to fakt úplně nádhera. Jo, pak tady jsou všude ještě pávy. Ty jsou tady prostě všude, dokonce jsem je natočila včera i na pláži, jak tam prostě dňubali do písku. A pak ještě taky na jedné straně toho resortu tady tak je nějaká jakoby ohrada, kde by měly být, teď já nevím, jestli jeleni nebo danci. Teď už se chystáme na pláž, takže se jdem převlíknout, dáme si na sebe krém a čeká nás první celý den na pláži a u moře a těším se. Schůzce s paní od cestovky, říkala nám nějaký informace a pak ještě o výletech, co nabízí a dala nám mapku celého ostrova, takže se těším, až naplánujeme, kam se pojedeme podívat. Máme půl hoďky asi do večeře, takže jsme se šli ještě projít a udělat tady nějaký fotky. Sluníčko už teda sice zapadlo tady za ty hory, ale je to tady moc krásný, je tu klid, skoro nikdo tu není. Teď jsme tady u těch mega mega šutrů, který možná na tom videu nevypadají, ale jsou ohromný. A všechno to je mramor. Česky jsem si nemohla vzpomenout, jak se to řekne, mramor. A hned tady naproti nám, já vám to ukážu. Tak tady hned naproti té pláži, tady ty bílé části, tak to jsou mramorové doly, kde se dneska ještě pořád těží mramor. Což je podle mě hustý, no. Jsem byla před 2 měsícema Česku, tak jsem od nejlepší kamarád Klárky dostala tuhle knížku. A já jsem na ní předtím četla recenze a jako fanoušek Harryho Pottera jsem o ní samozřejmě věděla, ale jako upřímně jsem si myslela, že to bude jenom takový prostě jako halo, protože prostě byl Harry Potterovi, jo, tak na to vyděláme nějaký peníze, ale musím říct, že jsem nadšená. A ta knížka je fakt skvělá. Mám za 2 dny necelý, jsem ji skoro už přečetla a myslím si, že ji dneska dočtu. Moc vám ji doporučuju. Asi 3x jsem se o ní málem počítala smíchy a jsou tam strašně super příběhy z natáčení prostě a zajímavosti. Jak se takovýmhle krásným výhledem dneska si tady čtu. A dneska se už vlny uklidnily. Včera to bylo takový divočejší, foukal vítr, mě to fakt ráj. Tak dneska už máme středu a půjčili jsme si tady boginu, teď tady v tom sedíme a rozhodli jsme se trošku prozkoumat tenhle krásný ostrov. Teď jsme si ji půjčili, zaparkovali jsme tady na nějakém parkovišti, stáme se jít do města podívat se, co tady mají, projít si nějaký obchůdky, co málo si nakoupit, doufáme hlavně olivový olej, olivy, med, uvidíme, co budou mít, nějaký suvenýry malý. Pak se víceméně chystáme prostě někam jet se podívat. Martin našel nějakou výrobnu olivového oleje, tak se chceme podívat na nějaký vodopády. Obět ten ostrov prostě jen tak se jako projíždět, stavět si na nějaký pláži, někde se vykoupat, víme, kam nás osud zavede a co nás čeká. A jak se ti to řídí? Dobrý. Dobrý? Lehký. Jo, je to dobrý. Akorát se bojím to tady nechat, protože každý může nastoupit a jet. Tak mi jdem. Prošli ve městě, je to tam moc krásný, mají tam hezký obchůdky, takový ty klasický prostě se suvenýrama, ale mají tam i takový víc místní. Já jsem si v tom jednom koupila krásný takový šaty, které se mi hned líbily, modro,
bílý, klasicky řecký. A pak jsme si koupili ještě gelato, skvělý, byla tam přímo nějaká gelaterie a měli tam hromadu na výběr, dokonce jsme viděli vzadu i pána, jak to vyrábí. Byli jsme si společní náramky s Martinem. S rybičkama takovýhle, ale koupili jsme ještě hromadu věcí. Sehnala jsem v lékárně krém, který jsem scháněla, protože v Anglii i v Čechách je jenom na předpis. A tady ho mají normálně, což jsem zjistila náhodou na Instagramu. A jsem se 4 tuby, takže doufám, že mi to chvíli vydrží a Martin se smál. Budeme muset příští rok zase do Řecka, abych si ho koupila, což mi teda vůbec nevadí. Takhle ty městečka a ty vesničky a tak mi tady připadají víceméně jako hezčí, než když jsme byli v tom Egyptě a vylezli jsme z toho rezortu. Takový trošičku i bezpečnější, i když to může být čistě jenom můj vnitřní pocit. Jako jsme se báli, když jsme šli na to parkoviště, jestli ta bugina bude, ale je tady. Pomeranč? No jsou kousky pomeranče. Chtěli jsme si koupit frozen jogurt tam měli. Vypadalo to, že to je taková ta jeden z těch řetězců. Chtěli jsme podpořit nějaký místní podnik, takže jsme pak šli právě sem. Tady, jak se to jmenuje. Tohle jsou jako dva kopečky, celá ta miska, to bylo až povrch plný, jsem to snědla. No a teď máme v plánu co? Oliváč. Jet se podívat do té výrobny toho oliváče, tak uvidíme zase. Odstraňte ruční brzdu, pane. Nebudu lhát, nakoupili jsme toho o hodně víc, než jsme měli v plánu. Zase máme fakt jako věci, které jsme chtěli, které používáme, které milujeme. A teď jsme se právě teda stavili na pokoji, aby jsme na hotelu, aby jsme vyhodili tady ty věci, protože jsme toho měli plnou tu buginu a nemá to žádný kufr. Ten si jenom vyhodit tady ty věci a jdu si vzít ty nový šaty na sebe, protože jsou strašně krásný a jsou taky krásně řecký. A budeme pokračovat dál zase v cestě na ty vodopády. Už míříme k vodopádům, já jsem si na sebe vzala nový šatičky, co jsem si koupila a Martin si koupil novou košili, aby ke mně ladil takovouhle nádhernou řeckou. Jsou tu lidi odkaď jdou, takže jdeme asi správně. Jdeme správně, protože já jsem to našel. Ano, Martin to našel. Ježiš, taková laguna. Přidaný? Začnu nahrávat, zhasne to. Už je asi po 10. večer a my jsme teď přišli z večeře a jsme oba teda úplně vyštěvný a unavený, ale v tom úplně nejlepším smyslu, co jde, protože to bylo strašně fajn. Vůbec nechápu, kam se celý ten den poděl. A upřímně vůbec nevím, čím mám začít, ale chci vám tady dát nějakou zpětnou vazbu, nějaký informace, kdyby vás to zajímalo. Začnu asi tím, že jsme si původně chtěli půjčit kabrio. Těch půjčovnách, které jsou tady poblíž, nebo zřejmě asi i na celém ostrově, žádný kabria neměli. Takže jsme pak přistoupili k tomu, že si půjčíme skútr, ale psali tam lidi, že má hrozně malý výkon a že se s ním jelo docela na prd. Takže jsme pak přemýšleli, že si půjčíme čtyřkolku nebo právě tu buginu, kterou jsme měli dneska. A nakonec jsme se rozhodli pro tu buginu, protože jsem si říkala, že přece jenom jakoby on ten ostrov je malej, myslím, že se projede kolem dokola asi za 2 hodinky. A takže jsem si říkala, že jakoby jet 2 hodiny a pořád se držet Martina nebo něčeho, že bude takový jakože na prd.
že ta bugina bude lepší, že si tam budeme moc dát nějaký věci, že jsme měli v plánu věci prostě něco koupit. Říct, že to byl dobrý nápad, protože to bylo přesně tak, jak jsem si myslela, a bylo to zase něco nového, protože se školkou jsme jezdili, takže jsme vyzkoušeli další dopravní prostředek. Martina to strašně bavilo, ten miluje řízení snad úplně všeho, takže ten byl nadšený. Bylo to super. Všichni na nás koukali, spousta lidí se na nás usmívala. Půjčovali jsme si ji teda z jedné stránky, Mike's, nebo tak nějak se to jmenuje, já to určitě sem dám do popisku. Jsou to nějaký místní lidi, mluvali jsme se s nima na WhatsAppu. Stálo to na den 60 euro s tím, že pro nás i přijeli na hotel vyzvednout nás a odvést tam k ním, což bylo asi 10 minut jízdy. Když jsme přijeli, tak oni si pro tu buginu zase přijeli a vrátili nám i ten depozit, ten byl 150 euro. My jsme to teda dávali v librách, aby jsme to nemuseli měnit. Půjčoven je tady několik a určitě bych doporučovala, protože jsme tady viděli i Europcar a takový ty známý, tak určitě si najít nějaký lokální půjčovny a podpořit lokální lidi. Takové všichni, skoro všichni lidi, kteří jsme prostě potkali a se kterými jsme mluvili, tak byli hrozně fajn. Byli takový prostě přátelský, milý a třeba zvědaví, odkud jsme a tak. Když jste tady chtěli půjčit auto nebo skuter nebo něco, tak se vůbec nebojte, bylo to paráda. Když jsme dostali tu buginu, tak jsme jeli natankovat. Tankovali jsme teda za 20 euro. 20 euro nám vyšlo na celý den, pak už jsme nedotankovávali a ještě tam zbylo, takže si myslím, že to bylo úplně akorát. A za těch 20 jsme měli plnou. Každopádně jsme pak dojeli toho malého městečka do té vesnice, kde byly ty vodopády. Tam jsme se podívali na ty vodopády, to bylo moc hezký. Chvilku jsme tam byli skoro sami. Je to prostě takový malinký schovan. To chvilkama bylo, jako kdyby jsme byli v nějaký amazonský džungli. Tak přesně takhle jsem se cítila i já, bylo to fakt moc krásný. A i ta samotná malá vesnička, tím malebný, takový klasický, řecký, prostě malý městečko. No a po těch vodopádech jsme vlastně zjistili, že už nám nezbývá tolik času, kolik jsme doufali, protože ta bugina nejede tak rychle jako auto, takže když jsme se plánovali trasu a cestu, tak jsme nepočítali s tím, že když to prostě ukazuje hodinu, takže to pojede třeba hodinu a půl. Takže to nás trošičku zdrželo víc, než jsme chtěli. A pak jsme se vlastně ještě v obědě vraceli do města, protože Martin se tam chtěl podívat na jednu košeli, na kterou myslel, jakože myslel, že si ji nevezme, ale pak si to rozmyslel. Takže jsme se tam pak ještě vrátili. Což nás teda taky trošičku zdrželo, ale bylo to v pohodě, protože Martin si koupil košili. Krásná, příjemná a je vyrobená tady v Řecku. Už nám nezbylo tolik času, kolik jsme chtěli, bylo asi 5:45 a my jsme jako už dostali docela hlad, protože jsme celý den nic nejedli. My jsme si sebou teda vzali nějaký ovoce, který jsme si mysleli, že si sníme na nějaký ty pláži, jenže jsme se na žádnou pláž nedostali, takže jsme nic nejedli. Jsme se rozhodli, že teda asi zřejmě tu pláž už prostě nestihneme a sedli jsme si tam do jedné takový malý kavárničky, mini restaurace. Martin si dal cheeseburger a já jsem si dala řecký salát, na který jsem mimochodem měla strašnou chuť a říkala jsem si, proč se mu říká řecký, když jsem ho tady nikdy jakoby moc neviděla, že by ho dělali. A byl teda výborný. Já jsem tam na tom skvělou fetu a olivový olej, výborný. Dostala jsem k tomu ještě takový placky a bylo to fakt skvělý. Bylo to takový zapadlý, chovaný, byl tam klid, zapadalo sluníčko, byla to úplně absolutní nádhera. Úplně jsme s Martinem se shodli, že se cítíme úplně jak nejbohatší lidi na světě, jak největší snobáci, co se tam přijeli buginou. Já vám určitě označím, jak se to jmenuje, kdybyste sem třeba jeli, nebo to, abyste věděli, kam zajít a určitě je podpořte, protože ty místní lidi jsou fakt fajn, všichni jsou hrozně milí a i vlastně ta průvodkyně z té naší cestovní kanceláře tak nám říkala, že většina podniků, nebo skoro všechny jsou rodinné podniky a že si opravdu těch zákazníků a lidí váží. To už teda musím jako říct, že se nám tady potvrdit. No, my jsme se pak teda rozhodli, že tu pláž prostě už nestihneme, ale musím říct, že jsme jeli tou buginou kolem několika pláží, vlastně tak 3/4 času naší jízdy jsme jeli těsně vlastně kolem pobřeží, takže jsme měli úplně nádherný výhled. Viděla jsem i na ty pláže a musím říct, že teda jako září je září a končí sezona, ale myslím si, že tady bylo hrozně málo lidí, jakoby i v těch městech nebylo to prostě takový to, přesně co já nemám ráda, takový to prostě hlava na hlavě, kde se skoro nehnete a musíte se šourat s tím davem a nemůžete si nic vyfotit, protože všude stojí lidi. Mě to prostě kazí úplně radost z toho místa. Takže kdykoliv, když někam jedem, tak se většinou, když to je prostě možný, snažíme vybírat místa a destinace, kde to není úplně hlava na hlavě. Všeobecně to Řecko mám ráda, bych se hrozně chtěla podívat na Santorini třeba, ale když jsme zvažovali tu dovolenou, tak jsme se o tom bavili a tak strašně odrazují ty fotky a ty videa těch lidí, kteří tam fotí, jak to tam vypadá v reálu, kdy tam je prostě doslova hlava na hlavě. Se mi tam vlastně ani moc nechce. A musím říct, že kdybych si měla vybrat, tak bych rozhodně zvolila prostě tenhle ostrov. Krásný, průzračný moře, je to prostě zajímavý ostrov. A my jsme se s Martinem dneska shodli, že se sem rozhodně chceme jednou vrátit. Vlastně ta paní průvodkyně říkala, že v posledních třeba 20 letech, že se ta
tady jako extrémně staví, že je tady čím dál víc lidí, takže jestli sem chcete, tak bych vůbec neváhala a zařídila to co nejdřív, než to tady bude vypadat zhruba asi tak podobně jako na tom Santorini. Vlastně i mamce posílala fotky a videa, ona mi psala, jak je možný, že tam nemáme žádný lidi. Tak já samozřejmě se snažím ty lidi nefotit, což jako dělá hodně. Potom mi jedna holčina, se kterou se sledujeme na Instagramu, psala, že tady byly loni na Líbánkách a myslím si, že to je úplně top strop destinace přesně na Líbánky. Třeba pokud něco hledáte a nechcete jezdit dlouho x hodin někam mimo Evropu, chcete to mít trošku takový intimnější a přitom takový jako romantický. Ještě řekla, co bys řekl ještě? Tebe to bavilo, viď, to řízení a to. Vlastně potom, když jsme jeli zpátky, tak to hezky hrozně utíkalo. Chytli jsme nádherný západ slunce. V jednom městě, tak jsme viděli, že tam přijel autobus plný turistů, že prostě všichni vystoupili. Začali se to tam fotit, měli tam tu průvodkyni, pak se prostě všichni nastoupili zpátky, tak jsem si úplně říkala, pane bože. Ještě, že jsme si nezaplatili, protože i ta naše cestovka tu jakoby nabízí tady ty prohlídky a tak, že vás vezmou prostě na ty nejzajímavější místa na tom ostrově za ten jeden den. A s Martinem jsme se úplně oba shodli, že jsme rádi, že jsme si to prostě zařídili jakoby po svém a že to bylo takový klidnější. A je to takový, že nic pořádně nestihnete, pak si to člověk vlastně ani neužije, že lítá prostě z místa na místo. Já vím, že to člověka jako láká, nebo aspoň mě to vždycky láká, prostě vidět všechno a snažit se toho vidět co nejvíc. Ale pak zpětně si říkám, že jsem prostě jenom uhnaná, nic z toho si pořádně neužiju, pořádně nevidím, takže si myslím, že je všeobecně lepší prostě ano, smířit se s tím, že neuvidím všechno a nikdy neuvidím všechno na světě. Uvědomuju, že prostě už jen to, že můžu cestovat, že se můžu jet, je v podstatě privilegium nad většinou jiných obyvatel téhle planety. Já se vám ještě v rychlosti ukázat něco málo, co jsme si pokoupili. Tak tady je naše postel plná hříchu, protože musím se vám přiznat, že jsme si dneska dvakrát museli posílat peníze na do Revolutu, protože jsme si souzali docela dost peněz, si myslím. Nějak prostě nám to nestačilo a měli tady tolik dobrot a zajímavých věcí a takže prostě jsme neodolali a řekli jsme si kašlem na to, jsme to jenom mít jednou. Tím mi vlastně dneska říkal, že na internetu četl, že prej jako je to draho, ale já musím říct, že mi to jako nepřišlo nějaký extrémní, spíš bych řekla, že to bylo jako OK. Jestli je někde draho, tak je to v Anglii a protože tam žijem, tak jsme na to zvyklí. Každopádně se mi zdálo, že jako ty ceny jsou přiměřený tomu, co jsme kupovali. Tak se mi dneska podařila ulovit úplně parádní věc. A to je tenhle krém. Každý, kdo to zná, tak už asi ví. Jak jsme si s Martinem koupili tuhle krásnou tašku na nákup, která se nám hrozně líbila, je i jakoby pevná, hezky ušitá. Martin si koupil tuhle krásnou vlněnou košili, kdy jsem koupila tričko pro tátu, který je taky povlněný a je hrozně příjemný. To byla první věc, která mě zaujala, když jsem si na ní sáhla. Takže jsem mu ho vzala, snad se mu bude líbit. No já jsem si pak koupila tady ty krásné šaty, které jsem měla i dneska na sobě, jsou hrozně příjemný. No pak tady mám pohled, který jasně bude pro maminku, protože miluje kočky, takže ten jí pošlu, ale asi až z Anglie. Mám takovouhle kapsičku, já tady mám nějaký věci, které máme i jako dárky, ale možná ještě nevíme, co komu půjde, takže prostě není to všechno jenom pro nás. Jo? Jsme si koupili tady ty sea salt flakes, jedny jsou s bazalkou a česnekem a druhý jsou s citrónem. Má to právě i tady tu samolepku. Hodně i v Anglii si to kupujeme. Jakmile má něco tuhle samolepku, tak fakt můžu za sebe říct, že zatím všechno, co jsme vyzkoušeli, tak bylo úplně parádní. Tak jsem tady vzala ještě tátovi takhle náramek se želvičkou, protože on má tady ty věci rád. Tak tady mám záložky. Tak jsme byli vlastně tady i v Lidlu, kde jsme si koupili, hlavně Martin, si koupili nějaký chipsy prostě na pláž, nějakou svačinku. Tady ty se zamoví takový kolečka, tady mají i na snídaní, ty jsou hrozně dobrý. Je tam takhle čaj a to mě tak strašně zaujalo. Tak hrozně se mi to líbilo, že jsem si to musela vzít. A je to nějaký Mountain Herbal Tea. A je to tady ručně sbíraný. Já jsem si tady koupila ještě nějaký fíky v Lidlu, protože strašně mám ráda fíky. Pak tady mám přívěsek na klíče se sloníkem, protože moje máma miluje slony a určitě uvidíte moc krát, jak jsem jí kupovala něco se slonem, nebo jsem objevila něco se slonem a musela jsem to vzít. Jsme si magnetku takovouhle, to je pro nás, my jsme si koupili klasika, extra virgin olive oil, jako bez olivového oleje, snad z Řecka ani nemůžu odjet. Ten si koupila, ten se teda koupila v Lidlu a má právě taky tu
samolepku. A přesně tenhle med jsem si koupila před 2 rokama, když jsme byli na Chalky díky. Mě strašně chutnala, že jsem měla radost, že jsem ho tam znovu viděla a je to teda borovicový med. Tady koupila kořicový mýdlo. Jsme si tady koupili, nikoho asi nepřekvapí, že to má opět tu samolepku. Nějaký oak chestnut honey. Nevím prostě vůbec, jak to má chutnat, takže až ho chutnáme, tak uvidíme, nevím. A tady je dokonce i takhle hezky ukázaný, jak, že na 1 kilo medu je potřeba 1 kilo nektaru a 13 tisíc včeliček, 4 miliony květin, což je úplně neuvěřitelný. Včera, když jsme byli v moři, tak jsme našli asi 15 včeliček, některý z nich už teda bohužel byli mrtví. Pak k večeru, jak jsme šli plavat, tak jich tam prostě byla hromada. Nějaký jsme teda asi zachránili, protože jsme je přinesli zpátky na břeh a dali jsme jim trochu pomerančový šťávy. Myslím, že nějaký odletěli aby v pořádku, nějaký bohužel umřeli, nějaký už byli mrtví, ale bylo jich tam ve vodě hrozně moc. Tak jsem si koupila tady ty olivky sušený na sluníčku s trochou soli. V životě bych si nekoupila sušený olivy. Prostě ochutnala jsem to a jsou fakt výborný. Ti nám koupil domů ty zrnka soli, mořský soli. Opět to má naši oblíbenou samolepku. Tak jsme si koupili ještě olivový olej s česnekem. Jsem tady koupila olivy s mandlí, takže já miluju olivy s mandlí. No pak jsme koupili hromadu koření, protože milujeme tady koření. Koupili jsme na caciky, koupili jsme na greek salad, koupili jsme na fetu, které jsou hrozně dobrý ty mixy. Tady mám ještě masku hydratační s lím mlékem a s arganovým olejem. Mám tyhle plátínkový hrozně ráda, vypadalo hezky. Pro změnu a opět pine honey, takže borovicový med. A pak tady mám ještě tymiánový med, který jsem, myslím, asi nikdy ještě neměla. Tady mám ještě jeden takhle malý medík. V podstatě Řecko milujeme nejenom protože tady máme krásný moře, ale protože si tady vždycky prostě nakoupíme nejlíp ze všech destinací, co jsme kdy byli. Jdeme na snídaně a zdraví nás tady ty fešáčci. Jsou roztomilí. Dneska nám zachránil tady fudlánku, že byla pod stolem vedle nás a dámy se jí bály, že se nechtěla být někdo rozmáčk nebo něco, tak tomu říkala a akce, tak mi Martin šel a zachránil je takhle jí dal. A ona mu vlezla málem až na hlavu. Jsme jí dali sem a teď se tam uhypuje na stromě. Tady většinu dovolený zachraňujeme včely z vody, nevím, jak to, že jich je ve vodě tolik, ale prostě se sbírali jsme jich z vody, podle mě už tak 50. Nějaký jsou i mrtví, nějaký odletěli, většina z nich teda umře, ale jde mi jich líto kolem jich plavat, když vím, že jsou naživu ještě. Veď, ty bys jsi něco dala. To tam, co to je? Ježiš, to jsou krásný lekci. To je krásná vesnička. Tak já vás zdravím. Jsme byli na poslední večeři naší. Víceméně jsme poslední strávili na pláži odpočinkem. Kromě středy jsme nikde nebyli. Já jsem dneska na té večeři, tak za mnou přišla paní, že mám prostě jako sukni špatně danou ze zadu, že mi tam koukal co by zady. Takže doufám, že to všichni užili. Už se to nestane, už jedeme zítra domů. Chtěla jsem vám ještě říct taky věc, co se nám stalo, jak jsme
byli ve středu v té Bugině. Jsme strašně spěchali, protože jsme to měli i opravdu tip-top jen tak, aby jsme tady byli přesně jakoby v 8, kdy jsme jí měli vracet. Nebyli jsme si přesně jistý, jestli to stihnem, že jsme byli celý takový. A pak jsme přijeli a já jsem hned psala zprávu tomu pánovi a že tam bylo nějaký dítě, co tam se strašně se mu líbila ta Bugina. No a měli jsme spoustu věcí a chtěli jsme to rychle stihnout i na večeři, takže to bylo takový celý hektický. No a stala se mi taková věc, že jsem zapomněla ten svůj druhý foťák. No prostě ten spodek té Buginy byl taky stříbrný a já jsem tam ten foťák nechala ležet. A furt jsem si druhý den říkala, že se mi něco nezdá. Něco prostě je divně. A furt jsem si říkala, je to blbost, jsem na dovolený, nic blbě není, tak si to užívej a nemyslí na ptákoviny, no. A ten druhý den večer nám přišla zpráva od toho pána a říkal, že jestli jsme tam náhodou nenechali kameru, že tu Buginu bral na servis a že tam našli foťák. Takže jsem málem dostala infarkt z toho. Štěstí teda pán se nám ozval a kameru jsme dostali. Akorát Martin si z toho udělal takovou dvojitou procházku, protože v pátek si udělal krásnou dlouhou procházku až do města večer a s tím, že mu pán napsal teda, že už by to tam mělo být, nebo prostě nějak se po zprávách špatně asi domluvil, že pán tam šel a byl tam někdo jiný a že jako tu kameru nemají, takže jsme mu psali znova a on, že teda máme přijít druhý den ráno, takže dneska ráno. Tam Martin šel a vyzvedl mi ten foťák, díky bohu, protože jako fakt ve mně zatrnulo. Nechápu, že jsem tak blbá, že jsem tam zapomněla foťák, ale prostě řešila jsem ještě jiné věci, které nebyly úplně příjemné, které jsem nechtěla řešit o dovolení, ale potřeba jsem to vyřešit. Takže jsem tam měla plnou hlavu, takže foťák mám. Dneska jsem vyfotila i film, takže bych si ho chtěla nechat vyvolat hned, jak přijdeme. Že jsem tam fotila i naše narozeniny a tak. A ten foťák jinak nemá žádnou cenu, je to prostě starý, ruský, jakoby zenit. Nebyl drahý, takže kdybych vyloženě ani přišla, tak to není jako žádná tragédie, ale fakt by mě štvalo, že jsem měla ten film s těma fotkama. Jsem hrozně ráda, že si pán dal takovou práci, že prostě nám napsal a dal nám vědět. Jo a můj úžasný, skvělý, docenitelný Martin, když byl i v tom městě a šel mi pro ten foťák, abych se tam nemusela táhnout já. Že má je vysoký, má velký nohy a věděl, že se mnou by ho jenom zdržovala. Šel ještě úplně do centra toho města, kde jsme byli a koupil mi tam ještě pohledy, které jsem si chtěla koupit a pak už jsem se k ním nedostala. Ještě chtěla dodat, že teda jsme si to tady užili, je to úplně parádní místo na nějaký relax, odpočinek, je tady krásně ticho, není to prostě klasický takový resort. Víceméně jako nemáme co vytknout až na jednu jedinou věc a to je úklid, který stál teda za prd celkem, bohužel. Víceméně už jsme přijeli, tak jsme si hned zuli boty, protože já jsem prostě ujetá na to, aby byla čistá podlaha. Takže jsme si hned sundali boty, aby jsme tady prostě udrželi čisto a během té chvíle, co jsme tady byli, tak si pak Martin lehl a měl úplně černý nohy. Já jsem celkově ujetá na úklid víc než asi většina lidí, ale jakoby když jsme takhle někde, tak prostě neřeším fakt jako blbosti a nepotřeba by mi tady utírali prach a každý den leštili zrcadlo nebo vystlali postel a tak. Ale na ty podlahy jsem jako ujetá, protože každý den přijdete z pláže, je tady hromada písku, pak máte špinavý nohy po sprše, je to prostě takový blbý. Že ten úklid je trošičku, by mohl být lepší, si myslím. Takové ta koupelna, nebo respektive přímo řečeno, ty spáry v té koupelně jsou tady úplně černý a prostě vidím, jak je to špinavý a úplně bych nejradši vzala sodu a ocet, táček na zuby a šla bych to prostě vydrhnout. Úklid si myslím, že je také jako mínus, ale my jsme se fakt chodili spát. Postel byla čistá, tu nám převlíkali, ručníky nám měnili, takže jako dobrý, nemůžu se stěžovat. A ještě tady nahoře nade mnou je klimatizace, která nefungovala, když jsme přijeli. Že zruční Martin opět zasáhl, zachránil nás, zjistil, že ji musí nějak restartovat nebo něco, ne. A pak fungovala, jsem jim to právě chtěla říct na recepci, že nefunguje, ale než jsem se k tomu dostala, to Martin opravil. Nicméně úplně k ničemu, protože to tady vůbec neochladí vůbec. Jako když si pod ní stoupnu, tak cítím, že z ní jde chladný vzduch. Jestli ten prostor je velký, nebo jestli nějak je třeba starší a nestíhá, nevím, ale byla úplně k ničemu. Dneska jsme byli ještě se podívat na ty jelínky, protože jsem vám je chtěla natočit. No a seběhla se tam celá banda těch, já nevím, jestli jsou to daňci nebo jelení, upřímně, já to teda nepoznám. Ještě nektarinky, takže jsme
něco, tam dali nějaký dobroty, jak se tam všichni seběhli a hrozně jim to chutnalo, mlaskali tam, bylo milý to, že jim nemůžu dát víc. A pak jsme se taky dneska ještě rozhodli, dneska jsme si udělali malý výlet a doplavali jsme na takový malý prostě ostrov se stromama, který je takhle přímo naproti nám. Doplavali, byli jsme tam skoro sami, bylo to hezký, byl tam krásný výhled, už se blížil jako západ slunce. Zítra ráno už se tady s tím musíme rozloučit a vydat se zpátky do Anglie, no? Chce se ti domů? Jo, i ne. Jo, i ne? Já ti nenatáčím, já tam mám sebe. Ti nechce být natáčen. Jsem polonahej. Je dneska cool být polonahej ve vlogu, víš? A nebo třeba jít na večeři a mít holej zadek.